Ty vole, to tady budeme zase hodinu. Co to je? No to je to, že jo, jak to háže stín. No, teď tam má koně, no. Já se ztratil. Uzavřela. Kde jsi? No! Marfi, kde jsi? Nevím! Zapískej. Ne! Vůbec nevím, kde jsem. Zapískej. Červený světlo! Ty vole, on je někde sám. Zapískej. Drž hubu! Ježiš! Co je? Bože! Vy smrdí! Skurvený! Co je? Smiley. No to... Úplně za rohem. Dobrý. Ventilace, ventilace. To bude na... Už někde zavrčel. Tady něco běhá. Něco k nám jde. Jo. To se nebudu zrozovat. Asi pes. Je. To jsou ty obrazy. Mhm. Takže, co je tady? Kazetu, ručičky a části těl. A je pis. Dobrý, dobrý. Sem nejde. Červený trochu. Plyn. Plyn. Jobáný! Já se ztratil! Ne! Už mě kuchá! Kuchá mě! Ty co jsem přived? Zavři, zavři! Ty skurvená mrtko! Zasněte! Zasněte to! To zavři. Musíme ke koni, k televizi. Oh, man! Počkej. A dobrý, tady sem nemůže přijít vůd. Nic. Zahybej to. Kde je Marfi? Nevím. Tak to seš píčeš pěkný, kámo! Proč mi furt bije srdce? Cože? Že jsi vyjebanej. Co To mám mám- dělat? Já mám strach, mi smrdí! Pse! Tady někdo furt ke mně chodí, já nevylezu na věky věků ve skříni. Já nechci, mě už toho bolí hlava. Já sedím ve skříni a mám strach. Musíte ke mně pro... Ty je, Ferdo, pojď mě najít. Já tě jdu najít. Já sedím ve skříni. Ty seš takový Kurva! Jseš u mě? Jseš u mě? Jsem u tebe. Mě už bolí hlava, fakt. Já nevím, kde jste, jsem u radiace. Jo, my tam dojdeme za. Kde jste? Mě blbě, mě pálí žáha, bolí mě hlava. Kurva, do toho vlezu. 11:35. Jo. Nemůžu, kámo, zasekli jste mě. Aha. Kurva? Ale... Já chci točit, kama točit. Proč mě to hodí ze předu? Já nemůžu točit ze zadu. Nebo... Pust mě! Jak otočit kameru? Jo, no, tak... Teď No. už s tím kroutím. Je. Nejte s tím točit, s tím krámem zasraným. Proč to nejde sebrat? Have you seen... Blok P3, 3363. No, co máme? Zalez si k těm hodinám. Musíme k mrtvolám. Ty čuráku! Pane bože, kde jsem? Mrtko! Co? Jo, rozbilo se v okno u televize, jdeme. Kudy k televizi? Tak pojď od těch obrazů. Ty smrde blbej! Ne! Jo, 3 můžou být zapnutý naraz pouze. A já musím koukat tady na ty dveře a budu vám říkat.
Zkoušejte prostě páky. A řek... Dobrý, tak tudy dolů to není. Teď. Pojď. Já jsem si... Jsi skafandr. Jdu se vychcat. Jdu se odsude do píči. Narfi jak bere roha, vole. Kurva ne, ty smrde blbej! Ty čuráku zamrdanej! Ty vole, já tě zabiju do hlavy, ty vole. Kamo, zaboh mi před nosem. Já si myslel, že si to umíš otevřít. Já si vezmu do ruky ten přístroj. Zamrdej to. Hej, Dave, Co je? pojď to zavřít. Co mám zavírat? Tohle. Screwdriver. Meďa, Jo, toho, vole, jeď. ten je zajebanej, co? Počkej, já to musím vzít do... Nestříkáš na něj. Kam to asi stříkám? Já slyšel něco běžet. To nevím, ale per to na toho medvídka. No, Do pří... Pílišku, Nemám baterku! Ticho. Ticho. Nechodí. chodí. Já ho neslyším. Teď chodí. Jo, je tady zas... Kde? Tady! Tam vpravo? Tam Teď je vpravo? tam, teď je tam. Budem dělat? Já nevím. Ježiši Kriste! Já nevidím. Já taky ne! Já nevidím. Ne, neběží, pojďte tam, musíme ho vylákat. Už jde. Čum, Vykou kočima, viď? Co mu... Pojďte, vylákáme ho.